Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je tím, jak je dostat do Polska do chalupek, jak si nakoupit nějaké cigarety a tak dále. Jak můžete vidět, jsme na dálnici blízko Bohumína. Čas je přesně 4:12 dopoledne a temperatura venku je 23 nebo 24 stupňů. Už budeme přejíždět polské hranice. Pokračujte rovně. Přes řeku Odru. Tady je. Za 800 metrů. Odbočte doleva. A už jsme v Polsku. Tak my už jsme v Chalupkách, dámy a pánové, v obci Chalupky, je to blízko českých hranic v Polsku. Teďka můj tatínek chtěl vyzvednout cigarety, nějaký ten tabák. Jak můžete vidět, tady je křižovatka a tak dále. Tohle video vyjde na kanál Maty miluje výlety po Česku, jo? Už jsme zpátky v Česku, dámy a pánové, a jdeme do shopping parku po Mekáč. Odměna za dobrou navigaci. Je odměna. Odměna, že ničím jako diačka na tak křivé dálnici. Teď to bude hop. Teď to bude největší hop. Další velký.